Co všechno v dnešním díle uvidíte? Země to je opracovaný dřeva doprostřed a tyčky po stranách. Jo, ty už tam máš. A jak tady ta potom bude? To je všechno? Jo. Ještě to... Čau tady lidi, tady je Michal a Lenny. Nazdarek, zdarek. A... Hlásíme se vám tady z nějakého klunu, Lenny ho tady zabíjí, zase tam je ta jedna osmičková svíňa a... Co to je Lenny, kde to jsme? Nějak to tady nepoznávám. Na to mapa Stranded Raft, neboli Stranded Deep. Yes, sorry. No. A v tady té mapě jde prostě o to přežít. Tady v té mapě, v druhé můžete vidět úkoly. Počkej. No. Tak jo, čili já si pouštím stopky, tuhle sérii jsme založili dneska, čili to znamená ve čtvrtek, 19. ledna, teďka je čtvrtek 4 odpoledne, tak stopky běží. Ale nevezmeš nám o tom, že ty asi truhly. Asi jich to tady nenechával. Bacha. Dolů. Já jsem takový svině tohleto, prostě. Ale já už tady nějakou chvíli jsem. Já jsem připojil před chvilkou, hrajeme teda přes LAN, nemáme to na serveru. Tak je, tak kam jdeme? Na ten blížší, ne? Dobře, tak rychle než si. A tam je loď, pod vodou. Kde? Tam. A, pomoc, pomoc. Pomoc, já nechci. Au, ty mám dvě srdíčka už jenom. Pláv rychle, pojď. No je vajíčko, to se bere. Jinak Lenny, na jak dlouho tady to vidíš? No, jako, jsou tu ostrovy, které můžeš prozkoumávat, takže no, dost dlouho. Jo. Tak, dobré. Ach, jsem se pomohl. Au, co je za tohle? Já umírám. Proč umírám? Jídlo? Ne. Mám půl srdíčka. Jídlo mám skoro fůj, ale mám to znět kuře, začal se najednou umírat. Čekej. A co? Se napiju. Okej. Okay. Tak mám jít skáčet zatím nějaký strom? Co to je, zase nevím, jestli se mi chce kácet. Co mám dělat? Já něco budu dělat. No. Já tady dám to truhly mezi tím ty. Ty jo. Upoji. Aha. No to kuře mě nějak honí. Já z ní mám strach. Aha, už mi proč mě honí, já mám totiž... A já mám sapling. Jinak tady v té mapě budete potřebovat speciální texturpack. Odkaz na stažení na těch stránkách, který vám dám do popisku, kde si můžete stáhnout tuhle mapu. Ten texturpack se jmenuje takto. Pure BD Craft, mám tam verzi 64. Nevím, jakou si dal, ale jakou si zdal. To je 64. Jo? A je to v pohodě? Jo. Jo? Nesvěká se to moc? No. Proč nemůže čítit dřevo? Možná máš ten efekt od těch... Guardia. Ještě minutu. Počkat, já nemůžu vůbec, on se mi to furt obnovuje. Co to je? Ani... Nevím. Tyhle, tady tu mapu vybral, co jo? Já tady mám zatím jenom smlouvu. Aspoň tohleto, pojď. To by se ta truhla těžila normálně? Jo. Tak proč já to mám zase jenom já? Dobré, už to mám vytřízené. A jak vytřízené? A od jedničky až po 26. Jo. Takže první úkol tu je... Já si přečtu tu knížku, počkej. No, nebo to můžeš přečíst. Březen 22. rok 2015. Zjistil jsem, že jsem na opuštěném člunu a pluji někde v pacifickém, no, tichém oceánu. Vytvořil jsem si seznam věcí, které potřebuju udělat, aby jsem zůstal naživu. Nejdůležitější a zároveň mi to zajistí nejzákladnější potřeby. Druhá stránka.
Voda, jídlo. Jasně. Nějaká ta cirkulace tepla, přístřešek. Možnost. Myšlení, jakože správného myšlení, nebo chápeš, co se jak to myslím, ne? Jo. Jsem si dokázal jakoby, ne navigovat, jo, teď mě to vypadlo, navigate. To navigate si, teď jak bych to přeložil. No, aby jsem se prostě tady vyznal a aby jsem se vyhnul nepříjemným a možná fatálním interactions je nějakým setkáním se zvířaty. Čili prostě si bojí nějakých zvířat. Termoregulace. Zima stoupá. Jakmile jste venku, během deště, během noci, nebo ve vodě, bez člunu. Zima může způsobit i hypotermii a smrt. Víš, co je hypotermie? Možná, že jo. Podchlazení. Klesá během dne, pokud jste poblíž ohně, nebo když jíte houbovou polévku. Voda. Žízeň stoupá po každou vteřinu a... A když máš u sebe, no když prostě sníš chleba a ty cookies, co je cookies, to jsou nějaký koláčky? No. No. Klesá, když máš, no když vypiješ vodu, když sníš ten meloun nebo jablko. Přístřešek. Vidí pod střechou může pomoci kontrolovat zimu a během noci nebo během deště. Takže jídlo. Hlad stoupá, když sprintuješ nebo skáčeš. Klesá, když jíš různé druhy jídla, ale některé jídla jako syrové maso může způsobit otravu jídlem. Aha, tak proto jsem měl ten poison, chápu. To je nějaký syrový kuře. Tak. No, já tady zasadím ty stromy teda. Já mám furt tady to od těch kardienů, hej, jak se to mám zbavit? Počkej, mám asi... No. Nevidíš tady někde nahoru krávu? Ne, ale asi bych postavil ten přístřešek, tak co ty na to? Jo. Přístřešek a oheň bych udělal. No, první, takže první úkol přístřešek. Asi se taká co nějaký dřevo, ne? Tak... Já bych to dal tady ke pláži, ne? Jestli chceš. Nehrozí tady třeba, že přijde tsunami? Ne. Hele, ty tady tu mapu znáš, já jsem nikdy nehrál. Jako slyšel jsem, že něco takového existuje, párkrát jsem viděl nějaký videa, ale... Jakože jsem to... Že jsem nějak znal, to ne? Au. Co? Dělám kravťák. No, já nemůžu těžit, já nemůžu nic, tyjo, co já tady budu dělat. No já tě můžu točit. Co to je? Aha, co už jsem stalo, já jsem si říkal, proč to je ten kmen. Tak stačí, ne? Jo, bohatě. A já bych to tak, až jsem potom, bychom třeba vevnitř mohli založit někde uprostřed ten oheň, víš co, ať máme to teplo teda, o kterém jsem psal v té knížce. Mě tohle je různá stalo. Tak. No, stačí takhle. Já ti bohužel nemůžu s tím pomoct. Já si udělám sekerku. Jedině bys musel umřít. To zase takový problém není. Kam mám dát ty semínka, co jsem natěžil? Na jídlo. Dej mi to mě. Já jsem zase někde kilometr pod vodou. Taky to mohlo být, že by spawnul na tom člunu. Au! Hej, mě už zabijí. Díky. A, dobrý, už to nemám. To je dobrý. Nevím, proč se to předtím. Tak na, tu máš sekerku. Díky. Tak mám ještě něco na kácet? No. Je to trikapitátor? Ne. Škoda. Skáce, skáce ho, tady všechno takový. No, tady je docela nízky. Je, to je nádhera, to se musí kopat rychle. Proč mám první achievement? Jak se ti líbí ten texture pack? Mě dobře, pojď sem, já ti dám svoje věci a zabiješ mě.
Takhle mě nemusíš házet. Abortni mě. Jo. Počkej, tak... Goro... Lenny, bum. Jsi tu? Ne, já jsem to dělal obráceně, ty vole. Fuck. Plav, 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 rychle, rychle. Dobrý, žijem, žijem. Lenny, žijem. Jo, já vím. Jsem se spletl. Jak celý waypoint tam mám, last did. Jo, já tam žádný waypointy nemám, jak si zapnu své waypointy? Ne, já mám minimapku, víš, na 1.8. Aha, no tady má někdo minimapu. Tak to jo. Tak, chytej. Dřevo, tohle, tohle a tohle. Já přinesu tam tu slepici. Co tu je? Jo. Já že nakácím tady aspoň jeden strom. Možná víc. A jak je tahle mapa velká? No je tu několik ostrovů. A když by sem třeba jel na třeba 1000 bloků dozadu, tak najdu normálně pevninu, ne? Klasický svět. No já vím, tuto je zprávě udělané na ty ostrovy. No, že to je takhle po celém světě? No, asi jo. To si s tím kdo musel pěknou práci, jinak tahle mapa je už bude pomalu 2 roky stará. Je to teda z března 2015. Takže je skoro 2 roky starý, to je. Jak je to vůbec napadlo, že jsme mohli takovouhle mapu? A já jsem ji chtěl už dávno točit. Jo? Jo, jo. Jsi ji natočil? Nevím, jsem neměl s kým. Je. Yeah. Hele, kuřátka. Kolik tam je? 3? Nice. Ach jo. Počkej, já ti ještě tady dám... Tohle ne, tohle si nechám. Tohle ti dám. Přemýšlím, aby byl střede 2 bloky, víš? Mhm. Počkej. Teďka mi jak dělat stře... Tu. Jo. Tu. Tyhle ty 2 bloky. Ten písek je takový bílej v tom inventáři. Počkej. No. Počkej, Jony, já mám telefon, tak já tě takhle budu zajímat. Jo? Takový drž. Ahoj. Tak jsem tu. Jak dlouhý budeš ti ty díly tady z toho? Asi tak ty půlhodinkové. Jo, pak máme už 13 minut, tak. Ach, já mám tady ten strom skácet, tady vyrost. Já ani nevím, ty dostanu to ze dřeva, ale kde potom budeme vytáhnout ten oheň? A tady se ti hodilo dřevo. Chtěl něco nakácet? No zatím stačí. Zatím stačí. OK. Tak. Co to je štěrk? Máme tady šutr. Tady máme šutr, tak...
Ale možná udělat krumpáč a udělat si už kamenný nástroje. Máme. Co je tady to? A to jsem se štěpeku nepoznal. Aha, tady taky kámen. Ke to robí tak. Jablíčko. To se hodí. To jídlo. Tak. No a to jo. Kde koukám, staví střechu. Jak to vypadá s tím survivalem, jak jsme stavili tu rozhlednu? Mělo by to být v pohodě. Jo? A je to tak plánuješ vydat. Co? Tady? Brzo. Což? Je? Nevím. Určitě brzo, asi teďkom přes víkend to vyrendruju. Výborně. Co jsi potom řekl na další Hexit? Už mě se ten včerejší díl nepovedl. Ty ho máš teda v pohodě, ten včerejší díl. No, no akorát... No, v pohodě. Jo? Tak akorát tam nemám ten, to ukončení. Jo. Ale nějak ten průzkum toho dungeonu tam máš s těma minotaurama. Jo. Dobré. Když to je podle mě, tak to je aspoň na, někde na videu seznamenaný. Co bychom teda potom hledali tak si po tomhle díle? Mám přejít tu truhlu? Ne, mě se to už nechce třídit, já jich tam nechám. No tak já jsem to rozstřídil, že? Zapadá slunce. Toho už se počítá jako přístřešek, nebo to musí mít ty stěny? Já bych tu dal takhle ploty prostě. Máš ještě dřevo nebo mám tam kácet, ještě mám půlku sekirky. Já mám 8 dřeva. Surovýho? Mhm, a jak se dělají ploty? Tyček. A teď nevím, jestli tady ty verze už jsou barevné ploty nebo ne, teď si. Myslím, že už je, takže potřebuješ na to nějaký opracovaný dřevo. A myslím, že to je opracovaný dřeva. Doprostřed a tyčky po stranách. Jo, ty už tam máš. A jak tady ta potom bude? To je všechno? Jo. Ještě se ptám, a vidět něco na kaset? Ne. A jak tam ta potom bude ten vohej? To se musí prozkoumat lodi nebo najít štěrk, jako přímo flint and steel a tak. Jo. A nebo do podzemí a tam by mohl být, ne? Právě že tu se nedá těžit moc. Ne. To máš jenom 3 vrstvy a pak už nemůžeš kopat. Takže žádný diamanty? Ne, ne. Takže zůstávám v obdivených nástrojů? Potřebuji tyčky. Ne. Tady máš tyčky v základu ještě, co jsou. Tak. To je první počátek tyček, co jsem ti dal. Co to vypadá, ale celkem rychle to vystí. A nějak v klasickým, že to spadá 3/4 hodiny. Já jsem blbec. Jsi udělal branky? Jo. Ach jo. Klasické ledy. A ještě? Tak jde ještě nějaký malý strom, tady mají malý strom. Kátěž nějak kácím. Co já se zbavím ty lopaty? No lopaty se kery teda. Už nevím co mluvím. Tak. 5 surovýho dřeva ti bude stačit? No, doufám že jo. Tuk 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 tuk. Tak, máš ho tam. Máš ho? Chci schválně vyzkoušet. Aha, tam už vážně bedrock, tak nic. Tady na prd. Tak
počkej, ale to moře je hlubší než 3 bloky. No tak moře jo, ale tam stejně by nešlo. Proč ne? Tak. Tam je nějaká loď. Co bych se zašel opát už do té lodi? Tak můžem v tomto videu, jenom potřebuji ještě tu... Co? Sakra. Waypoints, delete. Tak. To jsou ještě saplingy. Tak boom. Jeden, druhý. Třetí. Tak. Tak, velká výprava do potopeného Titaniku. Připraven? Šablíčko. Chceš šablíčko? Domov. Ani. Chceš zakázané ovoce? Vidíš něco tady, na tady tom místě? Ne. A v četě? V četě jsem viděl, jak jsi to nastavil. No, dobré. Já tu mám totiž waypoint. Jo, tak. Chceš jedno? Ne, já potřebuji ještě na jednu truhlu, víš, dřevo. Tak. Nějaký menší strom, je nějaký menší strom, tady žádný menší strom není. Ale další jablko. Tak, ber, jídlo. Na jednu truhlu potřebuješ, jo, tak. Já mám řízeň, tak. Efekt? Jo. Ty má taky. No, s plošníma silama to snad zničíme. Pojď. Pojď. Víš, jak si připadám? Krát jednou v Hexitu, jak jsme se dobejvali, jak to taky ještě hoskoupat, vzpomínáš? A pojď druhej, to není stačí jedna, dva. Jo. Jo, vlastně, to stačí přesně 8, potřebujeme na truhlu. Tady to stačí akorát. Díky bohu. Ty ale počkej, ještě před chvilku jsem to neměl, ten ještě před chvilku kouká co stromy, jak jsem to zase získal? Nebo si žiznivý možná. A, už je mi zima, no to je skvělý. Za chvilku začnu umírat. Jak se napít, stačí se potopit? Vany. Já ani nevím, jak se to tu zbavuje. To bylo v té knižce, ne? Napsané. Co? Čím se z toho zbavíš? Žízně? No. Vodou. A nebylo napsáno jak? Skleničky. Sklo. Takže... Potřebujeme pec. Což znamená šutry. A uhlí. Jak získáme uhlí? Když nemůžeme těžit. Čím budeme topit dřevem? To budeme topit hodně dlouho. Co jsi udělal? Portí se. Však jo. Než se utopíš, ale... Ne, jsi tu. Tak jdeme. Co se tohle... jo, jenom si vymažu zase ten na smrt. Tak, počkej, já bych to... Já už to nemám ten efekt, takže já to využiju. A ještě... Natěším dřevo na dvě lodičky a pojedeme k té lodi. No, ale dáme kousíček, takže to nemusíš mít to, ne? Ale já nechci, aby jsme měli ten efekt, víš, jak kvůli těm Guardianům. Vyzvěděl, tělo to ochrání? Neochrání. Když tam no, ale aspoň... otočili přes bloky, tak proč by neotočili přes loď? Ale aspoň tam budeme rychleji, chápeš? Ach to, no. Proč to tady máme z ty svině? Kdo to nechal ještě dřeva? Ach jo. A to tady mám potom schoří ten barák. Já tu dám kolem toho cobblestone. A ještě tak, dolů. To je dohoře? Takhle? Nemělo by. Nemělo by. Moc jistě si nezníš. Hele, beden, je to dobrý. Tak. Vany? No. Tak, hodíš mi tu oč? Jenom jestli není lag, víš? Proč? Bo nemůžu nic vyhazovat z inventáře. Po čas bude?
Já se zkus odpojit a to má připojit. Jde to? Čekaj, já musím něco vyřešit. A jo. Tak dej střih. OK, čo lidi, my jsme za chvilku tady. Jo jo. Tak jo, lidi, jsme zpátky, no spíš Lenny je zpátky a mezi tím teďka během těch 5 minut, co byl pryč, tak já jsem tady tím udělal ještě motičku, aby jsme potom mohli zasázet ty semínka. Až budeme mít kyblík vody. Tak já bych se ještě vydal na tu loď a... Ukončíme to, máme natočené něco kole 25 pojď. Minut. Tak pojď, ale tady je loď. Tam je taky velká. Tak jdeme nejdřív tam, ne? Podívat, co je blíž. Tak mi hodíš tu loď? Zároveň zkoušíme, díky. Loď tak už v tom případě není, to ta loď vypadá dobře. Tam tak šturpeklo. Ach jo. Počkej, mi padají nějaký kroupy, ne? No co to hra, že ale jsme tu. Vystupem. Jak mám zastavit tu loď? Shiftem vyskoč. Dobře, pohoda. Mám leather. Jo, ale tam je to ještě dole, počkej. Tu ještě něco dole. Co tu je? Hele, truhla. Kompas. Tady mám kompas. Tu jo. Jedna z mých nejhorších nočních můr, tady co? Ty jsi jel zpátky? Tam máš loď, vedle tebe. Lenny? Tuto loď půjde sama, to je dobrý. Už ne. Co to? Já ještě budu muset něco zrobit, jo, tak to ukončíme. OK. A budeš mi tam potom ještě čas na ten exit? Sakra. A já bych natočil ještě jeden díl. Z tohohle? Jo. Uvidíme ještě. Tak já jsem uklidím tohle. A tohle tohle. Tak to ukončíme. Tak jak? Takhle? No. Tak jo, jak mi to teda plně ukončíme, děkujeme za schynutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to nezapomeňte ho odhodnotit, rádi si našeho s ním přečteme, doufám, že tady na tom ostrově vydržíme co nejdýl. A zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čau.